Dnes je 1. října, svátek mají Igorové a narozeniny zpěvačka Ilona Čáková. Za VIP zprávy přeji všechno nejlepší. A teď už pojďme na vaši oblíbenou porci zpráv ze show businessu. Dobrý večer. A dneska začneme sladce mezi zákusky a dortíky. Hrstka našich slavných se totiž rozhodla, že se nebude zdokonalovat ve vaření, ale v pečení. A to rovnou na cukrářském kurzu. Nutno ale podotknout, že dokonce vydrželi jen ti nejodvážnější. Když se řekne Malagelo, snad každému se vybaví muzikant Ivan Hlas. Hudebník a skladatel, kterého asi nejvíc proslavila Šakalí léta, teď koncertuje po boku kapely ETC. Navíc je už přes 30 let zamilovaný a teď i nově, jak sám říká, i do své čtyřnohé rarity. Gábina Partyšová, Josef Kokta a Ornella Štiková. Jména, bez kterých se v posledních týdnech neobejde téměř žádné vydání bulvárního tisku. A že je o čem psát. Ale bohužel ne vždy se jedná o věci, které jsou úsměvné. Zpěvák Sagvan Tofi srazil dnes svým vozem v Praze na přechodu pro chodce člověka. Informace o tom, jak se nehoda udála a jestli jsou zranění chodce vážná, má moje kolegyně Tereza Jemelíková. Josef Richtář. Pro Ivetu Bartošovou ten, kdo jí pomáhá, a pro bývalou manželku Darinu někdo, kdo jí ublížil. Co se dělo a stále ještě děje za zavřenými dveřmi, lze těžko soudit. Josef Richtář dnes poskytl VIP zprávám otevřenou zpověď, a to přímo ve svém domě v Říčanech. A to už je pro dnešek všechno. Nezapomeňte, že komunikovat s námi můžete na našem Facebooku. Adresa je facebook.com/VIP zprávy.